Mé jméno je Petra Vaňková a já vás tímto dnešním webinářem provedu. Ten webinář je zaměřený vlastně na dvě takové platformy prostředí, jedna s názvem Scratch a druhá s názvem MakeCode, kdy jsem se snažila tady tyto dvě prostředí porovnat. To znamená, že bych vám je velmi ráda představila a hlavně proto, abyste se třeba mohli rozhodnout, jestli plánujete v budoucnosti nasazení některého z těchto prostředí do výuky, tak abyste se mohli rozhodnout na základě toho, s čím třeba propojit tady ty jednotlivá prostředí. Přesto ten webinář je spíše určen pro takové začátečníky, kteří jsou teprve na začátku toho zkoumání a já budu velmi ráda, i když mi budete doplňovat vlastně vašimi zkušenostmi pro toho, pro koho by to nebylo úplně nové. Protože jak je známo, tak ne jeden člověk ví všechno, ale prostě dohromady to určitě dáme. Tak, o čem tedy ten dnešní webinář bude, ale ještě předtím nějaké formální náležitosti. Ten webinář by měl celkem trvat 45 minut toho mého slova. Každopádně budu sledovat chat, takže kdybyste se v průběhu na něco chtěli zeptat, tak se budu snažit reagovat, ale na dotazy bude potom čas na konci, to znamená v těch zbývajících 15 minutách. Kdy doufám, že třeba se budete i inspirovat sami, anebo že bych vás třeba mohla něčím inspirovat i já dále, co vás bude zajímat. No a teď už k tomu samotnému obsahu. Je to velmi jednoduché. Cílem toho dnešního webináře je opravdu představit ta dvě prostředí, ale trošku jiným způsobem, než je asi typické. A ukážu vám nějaké možnosti a příklady těch prostředí, popřípadě, co na ně navazuje, jakým způsobem vlastně i ta prostředí vznikla a co je pro ně důležité. V obou dvou případech bych chtěla říct, že se budeme bavit o blokovém programování. To znamená, že budeme v lepším případě mít možnost skládat jednotlivé bloky za sebou. A to už uvidíte i za chvilku, co všechno je s tím možné. No a chtěla bych také uvést nějaké příklady právě i konkrétních třeba nejen prostředí, ale které vychází z těchto programovacích prostředí, ale i nějaké další příklady, které by se vám třeba mohly hodit. Doufám, že to bude trošku možné i v té poslední části si něco málo vyzkoušet, a společně se mnou, alespoň abyste měli náhled do některého z těch prostředí. Nicméně na to úplně není přizpůsobený tento webinář a třeba v některém dalším webináře se budeme více moci zabývat problematikou do hloubky. Co tady říct ke Scratchi a k MakeCodu? Jak už jsem naznačila, tak obě dvě jsou to bloková prostředí. To znamená, že jsou převážně určená mohou být určena pro děti, které už v lepším případě umí číst a umí za sebou vytvořit příběh, animaci, nějaký vlastně program, posloupnost jednotlivých kroků. To je oba dva spojuje. Ve své podstatě je i spojuje mnohem více. A to je, že ty základní bloky, jako jsou logické bloky, nebo jako jsou bloky z cykly, podmínkami, tak jsou ve své podstatě hodně podobné. To je tedy ta podobnost. No a co se týká té samotné rozdílnosti, tak je možná potřeba říct, že začneme se Scratchem a k tomu MakeCodu se potom dostaneme. Ten Scratch vlastně přišel tak kolem roku 2005. Vytvořil ho tým kolem Michela Resnika, což je profesor MIT Media Labu a on vlastně se snaží podporovat takové jako kreativní zážitkové učení a spolupracuje třeba i s Legem, to znamená, že i tady tohle je jeho zásluha. Vytvořil různá vzdělávací centra, kolem 100 center vzdělávacích, které jsou mimo,
mimoškolní, kde ty děti vlastně mohou rozvíjet jak informatické myšlení, tak další druhy myšlení. Jeho asi takovým nejznámější nebo tou nejtypičtější zásluhou je, nebo tady, která v tom roce 2005 vlastně se mu povedla, tak je vytvořit verzi Scratch, což bylo programovací prostředí, ve kterém on vlastně nechtěl úplně děti učit programovat, ale měl vlastně k tomu takové čtyři pojmy, které symbolizují právě ten Scratch, a to je, že chtěl, aby děti vytvářely projekty, které je budou zajímat, aby je vytvářely z vášní, aby je vytvářely i společně jako vrstevníci a aby to byly hlavně hravé věci, které ty děti budou bavit. Podle toho se také jmenuje i ta i to prostředí, protože Scratch vlastně znamená, scratching v počítačové terminologii znamená opakované využívání a sdílení a přizpůsobení toho obsahu pro další účely, což vlastně i ten Scratch podporuje. Ten samotný Scratch v té své onlineové verzi můžete najít na té webové stránce scratch.edu. A my se na ní podíváme za chvilku, ale jenom teďka ještě v takových dvou, třech větách to, co je vlastně pro vás třeba i zajímavé, a to, že ten Scratch se vyskytuje v několika verzích. Ta první verze je třeba pro mobilní dotyková zařízení a jmenuje se Scratch Junior. Webovou stránku zde vidíte, můžete se stáhnout do mobilního zařízení vlastně i tady tu velmi jednoduchou verzi. Ona je určena pro děti od 5 let, je to aplikace na mobilní nebo na operační systémy Android a iPad, to znamená na technologie Apple. A vlastně dokonce umí i česky tady tato aplikace. A co je na ní důležité, tak vlastně ty děti tvoří různé příběhy. A jak můžete vidět na tom obrázku, tak je to pomocí velmi jednoduchých symbolů, kde opravdu nemusí umět číst. I ta grafika je velmi pěkná a líbivá. Pokud se budeme bavit o tom Scratchi, který je ten typický zástupce, jakoby ten hlavní, tak ten je určen pro takovou střední věk žáků, to znamená, řekněme, základní škola, ať už první stupeň, třeba 4., 5. třída a 2. stupeň. Kdybyste potom chtěli tady to prostředí použít i více, tak vlastně vznikla verze, která se jmenuje Snap. Tato verze Snap umožňuje také různé kreslící nástroje, můžete tam přidávat další věci, ale byla vlastně vytvořena na univerzitě v Berkeley a jako rozšíření Scratche i pro ty větší děti, když to takhle řeknu. Má i více možností a umí česky. A co je možná důležité ještě dodat, co jsem asi měla dodat na začátku, že Scratch jako takový tady v těch verzích nepoužívá flash, to znamená, že se nemusíme bát žádných limitů, které možná nebo asi zřejmě přijdou. Takže tohle je vlastně takový typický zástupce, nebo tohle je vlastně typické pro ten Scratch, že vy vlastně vidíte velký rozptyl od těch malých dětí přes ty děti základní školy, než to, co třeba by bylo možné použít třeba i výše. Každopádně Scratch je opravdu blokové prostředí a může být různými způsoby třeba i doplňováno. Ještě než se podíváme do tohoto prostředí, tak já přeskočím ještě na další snímek a potom se vrátíme. A to, že bych chtěla říct, že Scratch slouží jako nastavby pro další platformy. Jednou z těch platform je třeba robotická hračka, nebo možná robotické zařízení, kterému se říká Edison. Edison je takový zvláštní typ zařízení, je to takové oranžové autíčko a vlastně můžete na něj programovat jak pro velmi malé děti, to znamená jenom posílání jakoby obrázků přes tady to prostředí, které je velmi podobné Scratchi,
až po prostředí, které je textové, to znamená, které je určeno třeba pro vyšší programování pro jazyky, jako je JavaScript. Respektive on vychází z Pythonu, takže to ta vyšší verze je potom pro Python. Každopádně Scratch spolupracuje třeba i se stavebnicí Lego Vídu. Vy možná znáte Lego Vídu a jeho typický program, kdy se skládají ty jednotlivé bloky. Dokáže spolupracovat právě i se Scratchem. Jenom si úplně nejsem jistá, jestli z verzí 2, ale vím 100%, že z verzí 1 to funguje. No a kdo z vás by byl ještě odvážnější, tak je potom docela zajímavé prostředí ScratchX, což je prostředí takové beta verze, takové testovací verze vlastně pro Scratch, kde si můžete vyzkoušet třeba ty nejnovější věci, které se testují pro Scratch. Mimo jiné také, jak můžete vidět, tak částečně třeba i pro Arduino. Ano, s Legem Mindstormem taky. Já se pohybuji, ale jakoby v té nižší teďka věkové hranici, takže ano, i s Mindstormem ano. Ale zase v některé verzi a třeba konkrétně pro EV3 je mnohem zajímavější využití MakeCodu, protože má k tomu jako mnohem zajímavěji přizpůsobenou platformu. Tak, no a teďka, co se vlastně týká, super, jo, ano, teď děkuju, tak jsem ráda, že mě někdo podpořil v tom, co jsem právě říkala, skvěle. A já o tom i budu právě za chvilku mluvit, právě co se týká toho prostředí MakeCode. Ve své podstatě je to brané jako takový framework. To znamená, že to je prostředí, které se může využít pro více platform, respektive není univerzálním nástrojem, ale jakoby základ těch nástrojů. A vždycky tam je nějaké speciální zařízení, tady mám dokonce dvakrát slovo zařízení, tak jsem to si chtěla zdůraznit, kdy vlastně chcete nastavit něco, jako je programovatelná hračka, nebo chcete pracovat s programovatelnou hračkou, nebo s nějakým jiným typem zařízení, nebo třeba se chcete připojit i k Minecraftu jak to, a pracovat s Minecraftem jako programovacím prostředím. Jinak tohle prostředí umožňuje i kromě blokového programování, také programování prostřednictvím JavaScriptu. To znamená, že se mezi těmi prostředími vlastně můžete přepínat a můžete přecházet do vyšší verze pro žáky, které třeba už to blokové programování nebaví a ukázat jim, jak vypadá skutečný kód. Ale vždycky můžete cestovat jenom ze strany bloků do strany toho přepisu JavaScriptu. V případě, že budete opačně postupovat, to znamená, že budete postupovat, že budete programovat z JavaScriptu, tak to blokové schéma nemusí být vždycky takové, jak si ho představujete, protože tam už samozřejmě ten JavaScript má mnohem větší možnosti než přímo to blokové programování. Důležité možná je říct, že jak MakeCode, tak Scratch jsou omezeny právě v těch možnostech vlastně práce s těmi jednotlivými bloky, což znamená, že vy někdy doopravdy, když si něco vymyslíte, tak to prostřednictvím těch bloků se velmi špatně zprostředkovává. Mám s tím zkušenost třeba i s kolegou, který je programátor a ten vlastně při přípravě těch bloků říkal, že musí myslet i trošku jinak než v tom textovém programovacím jazyku a ve své podstatě jde o takovou logickou skládačku, na kterou, a to bych chtěla poznamenat a říkám to vždycky, nemusíte vždycky pouze být programátoři, abyste se s tím prostředím mohli hrát a abyste tom prostředí mohli využívat. Co se týká MakeCodu, a říkala jsem teda, že má konkrétní cíl nebo konkrétní zařízení, tak jsem vám tady vypsala ta nejtypičtější zařízení nebo prostředí, s kterými můžete pracovat. Budu se teda věnovat jenom chvilku okrajově těm základním prostředím, které jsou vlastně zajímavá,
a které jsou vlastně i možné je vidět v České republice jejich využití. Ten základ i vzhledem k tomu, že vlastně mikrobit je jedno z těch nejlepnějších typů zařízení, s kterými můžete pracovat, tak je i velmi oblíbené právě s využitím toho MakeCodu. To zařízení v podstatě je i velmi levné a v podstatě, co je na tom MakeCodu aspoň pro mě jakoby moc pěkné, je to, že když už se pracuje třeba s mikrobitem nebo s tím LEGO Mindstormem, tak vy tam vždycky máte nějakou simulaci toho prostředí, což je strašně super, že někdy se vám prostě nedostane tolik těch zařízení pro všechny ty děti a ty děti mohou vidět alespoň tu simulaci, kterou jim umožňuje to prostředí. To, co je dále docela zajímavé a dobré říct, je, že kromě těch zařízení, jako je třeba mikrobit, tak se velmi využívají v současnosti i virtuální světy i pro zprostředkování vlastně rozvoje informatického myšlení. A jedním z tím světem, který vlastně funguje pro připojení s MakeCodem je i Minecraft, kdy ve své podstatě, kdo z vás zná třeba Minecraft, tak ví, že tam jsou různé zkratky a právě pod písmenem C jako code vám potom vyběhne prostředí, s kterým můžete programovat. Jednu dobu, já nevím, jak ta doba nyní pokročila, protože vlastně s tím Minecraftem používám hlavně MakeCode, bylo možné spustit Minecraft i s využitím Scratche. Ale v tuto chvíli, když jsem to prostředí spustila a připravovala jsem se, tak mi to vlastně neumožnilo to spuštění vlastně Scratche, ale v těch dřívějších dobách se vlastně i uvažovalo o tom, že tohle prostředí bude možné propojit s Minecraftem. Co je tedy dále možné zpracovat, tak je vlastně možné pracovat s virtuálním kostkou LEGO Mindstorm EV3, kde tady zase opět, a to je právě fajn tady na tom MakeCodu, že vy nemusíte, než chcete začít něco dělat, kupovat ta zařízení, můžete si to vyzkoušet a simulovat vlastně i ten program. A ve své podstatě u toho MakeCodu to probíhá i tak, že vy si vytvoříte to blokové schéma, nebo ten samotný schéma, ten program a potom ho stáhnete do toho zařízení. A to, jak se stahuje, potom záleží na typu toho zařízení. Někdy přes Bluetooth, někdy přes kabel, ale většinou velmi snadno a bezproblémově. Co tady u toho je super, takže ono to vlastně umí simulovat i motor a všechny vlastně možnosti k té kostce, s kterou byste mohli pracovat. S kterými byste mohli pracovat. Mně se líbí i to, že tam je vlastně display, s kterým můžete také pracovat a může vám to vyhodnocovat i různá data. To znamená, že je to pouze prostředek pro to zobrazení toho, co chcete, i když je to třeba nějaká malá nebo velká násobelka. MakeCode podporuje například i robotické hračky. Jednou z těch robotických hraček je třeba hračka Q. Je to takový robot, který má v sobě čidla, na sobě čidla. Může od toho, že sleduje čáru, až po to, že vidí překážku, dokáže reagovat na zvuk, tak je možné ho vlastně i propojovat s dalšími těmi robotickými hračkami stejného typu. Tak on tady tento robot vlastně umí pracovat s MakeCodem a zase posílat do něj informace. Všechny tady ty robotické hračky pracují na nějakém blokovém programovacím jazyku a ať už je to tady Scratch, který jsem ukazovala teda spíše v té softwarové podobě nebo pro práci se softwarem, tak i ten MakeCode umožňují exportovat třeba ty věci, umožňují vlastně pracovat dále s těmi věcmi, nejenom, že to pouze vytvoříte, ale že s nimi pracujete i dále. Co mě se osobně strašně líbí a právě doufám, že vám aspoň ukážu trošku tu filozofii toho prostředí,
je ta poslední možnost, a to jsou arkádovky, které můžete vlastně pomocí MakeCodu také vytvořit. Je to takové jednoduché prostředí, nebo respektive pro to zobrazení velmi jednoduché, ta grafika je velmi nelíbivá, kdybych to tak chtěla říct. Ale zároveň má v sobě něco, co vlastně umožňuje s těmi prostředími to prostředí jakoby oživit. Ty děti už dneska znají PlayStation, ale možná znají i tady tyhle retro věci. Některé ty retro věci se vrací zpátky a právě arkádovky jsou jedno z těch zajímavých věcí, které třeba by ty žáky mohly vlastně bavit. No a ChibiChip a ten Circuit se v České republice úplně moc nevyužívají. Možná mě doplníte, pokud s nimi máte zkušenosti. Já s nimi teda velké zkušenosti nemám, proto jsem se vlastně i dovolila je přeskočit. Přesto, když se potom podíváte na webovou stránku přímo toho MakeCodu, já to ukážu, jak to vypadá, toho MakeCodu, tak uvidíte, že tady všechny ty hračky a vlastně ta zařízení můžete vyzkoušet přímo právě prostřednictvím té jedné webové stránky. Co mě se třeba na tom, já to ještě vezmu takhle, abyste to viděli, co mě se na tom ještě líbí, že vlastně všecko máte pohromadě, ale zároveň to prostředí opravdu je specializované na jednotlivá zařízení podle toho, co doopravdy potřebujete. Jo? Pokud budete pracovat se Scratchem, přičemž to prostředí vypadá tímto způsobem, všimněte si, že jsou to, jo, to jsem vám asi neukázala, já si to tady dám vedle sebe, abych vám to mohla ukázat, porovnat to. To bude dneska den. Tak ta prostředí jsou ve své podstatě dost podobná. Já tady nechám teď tu angličtinu, ono je to i takové příjemnější, alespoň pro mě. Pro Scratch si opravdu můžete okamžitě nastavit tu češtinu. A uvidíte, že vlastně ty typy, o kterých jsem mluvila, jako jsou cykly, tak ty jsou ve své podstatě velmi podobné. To znamená opravdu ta základní myšlenka těch algoritmických konstruktů je velmi podobná. To znamená, máme opakování, máme podmínky. Obě dvě z těch prostředí mají různé typy proměnné, které si vlastně můžete vytvářet. A záleží právě jenom na tom prostředí, jak způsobem třeba ty proměnné využijete. Na obou dvou prostředích je skvělé, že máte okamžitý výstup a hned. To znamená, když chcete jít, tak opravdu můžete vidět, že ten Scratch, ten kocourek, se bude pohybovat. No a zde, to, co je vlastně u toho velmi zajímavé, že vy tady vlastně vytváříte takzvané sprajty, třeba konkrétně u té arkádovky, které si můžete okamžitě nakreslit. To znamená, já velmi jednoduše pomocí toho prostředí něco, no to bude teda velké umělecké dílo, něco nakreslím. Víme tomu, že by to mělo vypadat, že je to třeba nějaké letadílko. No, tak. A v tu chvíli se mi vlastně to prostředí chová, takže já mám sprite, který je teďka player, to znamená ten můj hráč, a pracuju s ním. To znamená, taky jsem se velmi rychle vlastně vytvořila možnost vidět nějakou svou postavičku. To, jak to v každém prostředí vlastně vypadá, když už jsem teda vybrala ty arcade, nebo když už jsem vybrala Scratch, tak je vlastně o tom, jaké máte k dispozici úvodní možnosti. To znamená, jakou chcete vlastně postavičku, jak s ní chcete pracovat. Jsem se překlikla.
Co se týká vlastně těch samotných postaviček ve Scratchi, s kterými můžete pracovat, tak si všimněte, že jsou spíše takové jakoby kreslené, nicméně tam, že jsou spíše jakoby neskutečné, než aby byly nějaké vloženě reálné, což přesně odpovídá tomu, že vy chcete pracovat s nějakým fantasy světem, vytvářet nějaký příběh, nějakou animaci, což mimochodem přesně vystihuje i to samotné prostředí. To já bych ještě mohla ukázat na začátku. Že vy konkrétně, a to je strašně super v tom Scratchi, se můžete podívat už na nápady, které už byly vytvořeny. A právě to podporuje tu myšlenku toho Scratche, že se podíváte, kde kdo už někdo něco vytvořil. Můžete se podívat přímo, tady tohle vypadá moc pěkně nakresleně, tak já se schválně kouknu. Můžu se vyzkoušet, co ten žák nebo ten učitel vytvořil, a zároveň se můžu podívat dovnitř, jak tato hra vypadá, uložit si, přidat si ji ke svým souborům a potom s ní dále pracovat. Mně by se třeba nelíbila tady ta grafika, tak bych si vlastně tu grafiku třeba mohla upravit. A přispívá to přesně k tomu, o čem jsem říkala a o čem jsem mluvila, že je to tedy o sdílení a jednu věc tam můžete najít v mnoha podobách. A vylepšený, třeba někdy podobný s jinou grafikou. A to, co se vám vlastně nabízí, to, co můžete vytvářet, tak je tady i v těch možnostech řečeno, nebo vlastně řečeno ne všecko, ale takové návody, jakoby co by to mohlo být. To znamená, buď chcete nějakou animaci nebo příběh, že chcete sled událostí za sebou, nebo chcete si prostě kreslit a chcete vytvářet různé efekty grafické, což mimochodem vychází třeba z loga, že jo, to určitě znáte, že si něco můžete nakreslit, že to něco vytváří. Ono je to i podstata některých robotických programovatelných hraček, že do nich můžete strčit tušku, vlastně, ta robotická hračka něco kreslí a to by mělo být třeba zajímavé. Můžete také vytvářet ty arkádovky a pracovat na různých levelech, ale úplně trošku jinou filozofií. Nejlepší je asi přesouvání přes takzvané události, že se můžete přesouvat v jednotlivých třeba scénách, krocích. Jedno z těch zajímavých prostředí nebo nástav tohoto prostředí Scratche je třeba i možnost pracovat s celou klaviaturou, vytvářet nejenom zvuky nebo poslouchat zvuky vlastní, které se vytvoří žáci, ale i vytvářet třeba nějakou hudební složku, hudební dílo. No a samozřejmě, že se tu vyskytují i různé typy návodů, jak něco udělat. Když samozřejmě už vytváříte v tom prostředí nějaký zajímavý efekt, nějaký zajímavou animaci, příběh, tak je fajn také samozřejmě vědět, že ta vaše hlavní pracovní plocha je zde, ale je to plocha toho zvířátka, té postavy. Vy samozřejmě můžete pracovat i s tou plochou a můžete do ní vpravovat tady v rámci toho schématu. To schéma opravdu může být taky interaktivní. A to je zase o tom, že ať už pracujete s tím makeoutem, anebo pracujete se Scratchem, tak je dobré se nejdřív zamyslet, co doopravdy chcete dělat. Rozdělit si na menší části to, jak chcete pracovat. Není vždycky dobré se prostě do toho vrhnout a teď okamžitě zkoušet prostě, co všechno to umí s těmi dětmi. Ale začít po malých krocích, po malých funkčních krocích, které jsou třeba důležité pro toho žáka, aby viděli, aby ho namotivovali k té další práci s těmi prostředími, ať už jsou jakákoliv. A právě to řešení problému je i základem pro rozvoj toho informatického myšlení, ať už se rozhodnete používat libovolné z těch dvou prostředí. Co já osobně úplně moc nedoporučuji, je to v průběhu ta prostředí střídat. Je fajn, abyste si na začátku vybrali, s čím budete pracovat
a podle toho potom třeba i s tím prostředím vlastně vytvářeli aktivity anebo ty aktivity vyhledávali. Já jenom ukážu, že do tohoto prostředí se dají připojit i další rozšíření a tady právě přichází i řada pro to, o čem vlastně tady tohle je, že obě dvě ta prostředí umí připojit například světla mikrobitu. Obě dvě ty prostředí umí pracovat s LEGO Mindstormem i s Vídu a dvojkou. Super, tak to jsem asi přehlédla. Tady je třeba ta hudba, to pero, to, co jsem říkala. Takže to je to, co je takové zajímavé na tom Scratchi, že on je více univerzální. Pokud potřebujete něco navíc k nějaké další robotické hračce, tak to vždycky funguje právě formou těch rozšíření, které si vlastně do toho prostředí stáhnete. Já teda jsem sice tady představuju, nebo alespoň ukazuju takto trošku to prostředí onlineové, ale je ještě dobré říct, že to prostředí má i verzi offlineovou. A tam se nenechte prosím zmást, protože oni jsou vlastně v tuto chvíli, je možné se setkat s dvěmi verzemi. Jedna je verze 2.0, to je ta verze starší. A když potom vlastně k ní přijdete, nebo když ji vidíte, tak tam jsou třeba jinak pojmenované ty bloky. I v češtině, i třeba v angličtině. Ono to ve své podstatě nemění nic na tom smyslu. Například jedna z těch věcí, která mě chvilku dělala problémy, tak ono tady je něco jako bublina. A v té trojce se to jmenuje bublina, v té dvojce se to jmenuje trošku jinak. Jo? A také ta dvojka má trošku jiné možnosti práce vlastně s těmi jednotlivými záložkami. A ta trojka už vypadá velmi podobně, jak vlastně tady to prostředí onlineové, které vidíte. Pro stabilitu, abyste nebyli závislí na připojení k internetu, je rozhodně lepší mít tu verzi offlineovou, ale zase na druhou stranu do té onlineové verze se žáci mohou přihlásit a ty projekty, které vytváří, mohou být všechny na jednom místě, což je pro ně jakoby velmi výhodné, protože potom nemusíte hledat po počítačích, notebookích nebo kde všude jinde, kam si to dítě ten svůj projekt uložilo. No si myslím, že je docela výhodné právě k tomu využívat to prostředí. Jinak, když jsem tedy ukázala, že vlastně v tom MakeCode Arcade můžete kreslit, tak samozřejmě i dost podobný nástroj najdete ve Scratchi také. Všechny tady ty nástroje mají jednu velkou nevýhodu a to, že teda musíte teda být velmi precizní, nebo to bude vypadat úplně strašně jako ta moje tady obludka, kterou se snažím nakreslit, ale měla by být jakoby příjemná a milá. Ale co je tady velký zdvih pro ty děti, že oni najednou vidí, že za tím kódem může být i nějaká další práce, ať už grafická, alebo vizuální, že to také musí nějak vypadat, že se to nejenom, že prostě dostanou k dispozici nějaké vytvořené věci, ale že si objekty, ale že si s těmi objekty také mohou pracovat podle sebe. Tady je možná dobré docela říct hlavně u toho Scratche, že je důležité tady ten střed, který bývá potom někdy v tom programování docela důležitý z hlediska pohybu nebo otočení. To, co jsem asi ještě neřekla a zapomněla jsem to zmínit u těch jednotlivých postav, je i to, že pokud chcete, aby se ta postava chodila, což asi většinou chcete, tak je dobré si vybírat nějaké zvířátko nebo něco, nějaký objekt, u kterého vám úplně nevadí různé typy zrcadlení, to znamená pravo-levé nebo ze zora směrem dolů. Takže to je taky takové jako dobré na to myslet a pamatovat. A to je tedy vlastně to seznámení velmi rychlé s tímto prostředím. Já jenom ještě ukážu, že tady funguje i ta zvuková stopa.
kterou já si mohu i skopírovat a mohu s ní pracovat. Zároveň si všimněte, a to je velmi nevýhoda u toho, když ty děti nevědí rychle, jak s tím prostředím pracovat, nebo kde to vlastně nastavili, tak každá z těch postav, kterou já jsem si nakreslila, s kterou mohu teda samostatně jakoby pohybovat, tady s tím svým skoro medvídkem, myškou, nevím, jak bych to pojmenovala, navíc jsem jí nedala žádný vnitřek, takže se mi s ním bude špatně pohybovat, tak já vlastně jí mohu dávat i různé vlastnosti, umístit ji na konkrétní místo a, nebo do konkrétního třeba prostředí. To, jak s tím potom pracovat a jak začít, tak třeba konkrétně pro Scratch je velmi zajímavé, že v rámci vlastně projektu podpora rozvíjení informatického myšlení, zkráceně PRIM, který už jste možná někde slyšeli, vznikly učebnice nebo sady učebnic pro první a druhý stupeň, ve kterých tři učebnice, myslím konkrétně, které podporují rozvoj informatického myšlení právě prostřednictvím Scratche. A našli byste je na webové stránce e-myšlení. Pardon. Kdy ty vzdělávací materiály jsou k dispozici právě podle typu ročníku, nebo dejme tomu jako podle stupně prvního a druhého stupně. A v těch učebnicích se vlastně vyskytují úlohy nejdříve velmi jednoduché a snadné pro první stupeň, potom trošku složitější pro druhý stupeň, až se vlastně přesunují k těm pokročilým projektům. Že to je asi potřeba ještě zmínit takhle na začátek. No a když už tady jsem takhle trošku pracovala s tím Scratchem, tak aby vám to nebylo líto, tak já ještě tady ukážu vlastně, že můj sprite se zatím nepohybuje. Potřebovala bych, aby ho nějak rozpohybovat a nastavit. A jdeme tomu, že bych ho chtěla třeba nastavit, doufám, že to teďka zafunguje, že se mi bude pohybovat o nějaký krok dopředu a o nějaký krok dozadu. Já se tady dovolím teďka nastavit, o jaký krok to bude. A co je na tom makeoutu jako super, vidíte, že to začalo fungovat a přitom jsem použila jenom dva kroky, tak stejně jak na tom Scratchi, vy vlastně vidíte nějaký způsob ovládání, ať už je to, a právě jsem nevolila schválně i Microbit, protože ten je takový, který se vždycky představuje. U toho Microbitu můžete mít zase světýlka, mačka tlačítka, tlačítko A, tlačítko B, nebo je tam potom ještě pin. Ale tady vlastně máte šipku, tím dětem to trošku připomíná třeba PlayStation a vidíte, že já jsem tu svoji úplně skvělou, nádhernou raketku dokázala během chvilky prostě rozpohybovat. Jo, mám to teda nastaveno teďka na to slovo My Sprite, abych si tady mohla vytvořit novou postavu a to vám potom také doporučuji vytvářet si své vlastní postavy, nenechat to na tom My Spriteovi, protože to je taková ta původní, že já si ji přejmenuji, že by to bylo třeba moje letadlo. Ale to souvisí už potom i s celou tou filozofií, jak se na to koukat, jo? Tak, určitě bych chtěla, tady mám všechny ty možnosti, všimněte si, že je to opravdu přizpůsobené do toho prostředí. A když teda jenom na ukázku ukážu Microbit, tak zase to bude v tom mém prostředí přizpůsobené právě právě pro ten Microbit, jo. A vidíte, že mám úplně jiné možnosti, nebo ne úplně jiné, ale ty základní možnosti samozřejmě těch algoritmických konstruktů jsou stejné, ale potom z hlediska toho samotného ovládání mám už trošku jiné možnosti, takže si všimněte, že ty algoritmické konstrukty jsou stejné. Zepřepla někam, kam jsem nechtěla. Ale ty samotné vstupy jsou ve své podstatě dost jiné. To znamená, dejme tomu, že já se tady můžu
rozblikat okamžitě mikrobit, to je asi to nejjednodušší, co se dá udělat. A vždycky, když začne program, tak se ukáže tento vstup. Znamená to i, že si mohu třeba po stisknutí tlačítka navolit jiný vstup. Já mám mikrobě celkem ráda i pro jednu věc, že můžete propojovat ty děti a udělat vysílač a přijímač třeba, takže můžete zapojit i skupiny, což je fajn, ale jako takové to prostředí vlastně na něm spolupracuje víc dětí pouze tímto způsobem, že každý vytvoří třeba kus toho kódu a jeden je třeba přijímač, druhý je vysílač nebo tichou poštu a tady tyhle věci. To, co je na tom MakeCodu potom, u toho Scratche to funguje automaticky, jak jste viděli, ale i když potom budete pracovat třeba s tím mikrobitem ve Scratchi, anebo s tím legem, tak stejně musíte ten soubor stáhnout, ale v podstatě to není nic složitého, máte dvě možnosti, buď si napárujete to zařízení, a nebo si to stáhnete do toho zařízení a přenesete do tom, jako byste přenášeli věci třeba do flešky. Konkrétně v tom mikrobitu to funguje tak, že vy to přenesete a ono tam vlastně jakoby zmizí, takže vy teoreticky jakoby nemáte kontrolu nad tím, že to tam doopravdy je a ono se tam nahraje a potom už s tím pracujete. Ještě mám chviličku, tak ukážu jenom tady tu možnost toho přechodu do toho textu. Koho by fakt zajímalo více třeba to textové programování, tak vidíte, že ten JavaScript se nějakým způsobem přepisuje. A když já tady zaměním na další pozici ještě jeden hashtag a spustím tu samotnou práci, tak se mi objeví tady v tom poli také. Tady tohle je velmi jednoduchá změna, která se mi potom přenese i samozřejmě do toho blokového prostředí, vidíte ji zde, ale v případě, že bych dělala nějaké složitější úpravy, tak už to tak úplně moc nefunguje. Jo? Takže to je potřeba na to myslet. Tak, já teda doufám, že technické problémy nějaké úplně nenastávají. Doufám, že mě ještě chvilku uvidíte, uslyšíte. Takže ještě malinkou chviličku. Co se týká potom třeba konkrétně té arkádovky, tak tam vidíte, že mám taky dvě tlačítka, takže jedním tlačítkem bych třeba mohla střílet. A vlastně vytvářím konkrétně hru právě tady pro to prostředí. Jo? Nastavila bych si třeba, že budu právě tady bych mohla jakoby střílet. Jo? A že ten můj sprite střílí projektily, které budou třeba nějakým způsobem vypadat. Já si bych taky třeba občas mohla změnit nějak barvu, i když ta tmavě modrá na tom asi úplně nebude vidět. Jo? Tak, a tady už si musím říct pozor právě na ty proměny. Ale samozřejmě bych to, podívejte se, co se stane. Okamžitě, když se začne, tak on vystřelí. Potřebovala bych nějakou kontrolku, že když stisknu to tlačítko, třeba to tlačítko A, tak on bude střílet. Ještě to není úplně vychytané, protože když se podíváte, tak tady mám osu X a Y. A já se nejdřív teda musím vždycky podívat, co je osa X a co je osa Y a nastavit si na nula. Na nula jsem říkala. A potom vyzkoušet, jakým směrem to bude střílet, tak to jsem přesně vybrala ten špatný směr. Vidíte, horizontálně a vertikálně nedělá problémy jenom dětem. Tak, už střílím před sebe a mohu se pohybovat s tím letadílkem. Takže možná takový nápad pro vás, jak velmi rychle... a to je ještě docela dobré vlastně povědět. Já zaprvé se to teda všechno sem ukládá, to je jasné i u toho Scratche, když jste online. Ale tady... v tom MakeCodu jsou tutoriály i stejně v tom mikrobitu, tak i tady v těch arkádách.
A konkrétně, kdybyste třeba tady zkoušeli tady tenhle, tak byste se dost podobně dostali tady toho, co jsem, do toho, co jsem já ukazovala teď jenom jakoby nástřel toho, jak to vypadá. To znamená, šla bych krok po kroku a vytvářela bych krok po kroku tu hru. To je super třeba no, pro dítě ani tak moc ne, jako když dělá něco lineárně, ale spíš pro učitele, aby si vlastně zjistil, jaké kroky by mohly následovat, jak ty děti vést, pokud s tím třeba úplně nemá, nemá třeba zkušenosti. Jo? To je také dobré vlastně říct. A stejně tak u toho mikrobětu a i u Q a u dalších jsou kromě těch samotných projektů, které si můžete třeba i naimportovat, třeba i vyzkoušet, tak jsou zde také jak tutoriály, to jsou ty kurzy, tak vlastně i další možnosti, kde se inspirovat. Je také nutné říct, že i současní učitelé jsou velmi aktivní právě v tom využívání těchto, teď se mi někam zmizela moje aplikace, tak, v těchto nástrojích a najdete různé nápady od aktivních učitelů. Je fajn se připojit třeba do nějaké sociální skupiny, nechtěla jsem říct úplně sociální sítě, ale do sociální skupiny, ve které můžete čerpat ty různé podklady. A protože se nám už čas míří ke konci, tak já bych si dovolila ještě takové malé shrnutí. To, co asi jste očekávali i tak trošku hned na začátku, co je vlastně, jaký rozdíl mezi těmi prostředími je. Já doufám, že jste zjistili, že zase až tak úplně velký ten rozdíl není. To znamená, že tam je důležité ta myšlenka. Ta myšlenka, co chcete dělat, co chcete představit, jaký cíl máte. A pro ten rozvoj toho informatického myšlení není někdy až tak úplně důležité prostě prostředí. Každopádně, kdybyste chtěli volit mezi těmito dvěmi prostředími, tak byste možná mohli vědět to, že ten Scratch je spíše zaměřený na to blokové programování, ale v tom MakeCodeu se můžete dostat i do toho textového, to znamená o ten krůček výše. Oba dva mají okamžitý výstup, ale ten Scratch je takový více univerzální a můžete si do něj přidávat určité pluginy, třeba podle těch i nějakých zařízení, nebo tady se tomu se neříká pluginy, tady se tomu říká rozšíření, které přidáte vlastně k tomu Scratch jakoby další, dejme tomu, sadu bloků. Naopak ten MakeCode je více cílený. To znamená, když chcete pracovat s mikrobitem, pracujete s těmi základními algoritmickými konstrukty, ale potom pracujete s tím specifikem toho mikrobitu nebo toho, že chcete vytvořit tu hru jako arkádovku nebo toho, že pracujete s čidly u nějaké robotické hračky, jako je třeba Q. Ten MakeCode je sice velmi jednoduchý, ale neumožňuje tak úplně přizpůsobení dětem, které třeba ještě neumí číst. Vy jste dneska viděli, že ten Scratch má i svoji verzi Scratch Junior, prostřednictvím, které vlastně děti mohou skládat své příběhy a animace, aniž by museli nebo uměli číst. Scratch je vlastně podporován i tím, že v současnosti pro něj vznikla sada učebnic pro celou základní školu. Jsou to ty tři učebnice, které jsem ukazovala. A tudíž má určitou jakoby větší podporu, alespoň tady u nás, protože pro ně byly vytvořeny vlastně ty materiály, které ty učitelé rovnou mohou vzít a mohou s nimi pracovat. Mají tam jak materiály pro děti ve smyslu pracovních listů, tak tam mají i svoje metodické materiály a mají tam i
mají tam ty i možnost práce s... teď jsem si přečetla otázku a ztratila jsem se ve své myšlence. Jo, takže pracovní listy, mají tam metodiku pro učitele a mají tam i vzniklé materiály, které mohou dát jako základ těm dětem, pokud je potřeba. No a co se týká toho makeoutu, tak jsou to zaprvé buď ty ukázky, které ale jsou stejně tak i u toho Scratche, a spíše vznikají různé příručky přímo pro ta konkrétní zařízení, jako je třeba, tuším už v současnosti, třetí příručka pro práci s makeoutem a Minecraftem, kde jsou velmi zajímavé aktivity pro práci vlastně s tím Minecraftem. Stejně tak je to potom i pro ty další možnosti. Já teda úplně se přiznám, že jsem sice nehledala úplně, ale úplně jsem nenašla moc příruček nebo moc podpory materiálu právě pro tu možnost Arcade. Možná proto je pro mě taková i docela jakoby zajímavá a výzva. A proto jsem vám i právě dneska chtěla ukázat. Tak, co se týká tedy toho, že jste v žádném z těch programů nedělala a chtěla byste něco pro úplně začátečníky, tak vám mohu poradit vlastně, klidně se podívejte do těch učebnic, co se týká toho Scratche, tam to najdete. A rozhodně najdete i spoustu videí, které se tím zabývají. A třeba někdy v budoucnu opravdu bude webinář přímo zaměřený pouze na tu práci s tím Scratchem. Ale přičemž bych chtěla podotknout, že pro ten Scratch těch webinářů právě už pár proběhlo. A to jak díky právě, nebo ne přímo, ale díky právě těm projektům, které se snaží dostat to informatické myšlení přímo do těch škol. No tak to je skvělé. Tak za chvilku vám určitě přijde dotazník, nebo budete mít možnost vyplnit dotazník, tak tam určitě napište a třeba v některém webináři dalším bude možnost se tím přímo i zabývat. No a já už jsem se ve své podstatě dostala skoro úplně na konec a tím pádem bych chtěla ukončit i své slovo a svůj webinář a ráda bych vám poděkovala za pozornost. V případě, že budete mít nějaké dotazy a přání, tak jak jsem je tady třeba se snažila ty 2-3 dotazy odpovídat v průběhu, tak se vůbec nestyďte a ptejte se. Kdybyste se nechtěli ptát třeba veřejně, tak mi můžete napsat třeba na můj e-mail, který je spojený teda s pedagogickou fakultou, protože já působím tedy jak na pedagogické fakultě, na katedře informačních technologií a technické výchovy, tak zároveň i na základní škole. Takže to, co jsem vám dneska popisovala, tak mám jako zkušenosti z obou dvou stran. Tak, a právě teď je váš čas na vaše dotazy a v případě, že tady mám třeba i nějakého většího odborníka na Scratch nebo na makeout, tak budu ráda třeba i pro ty, kteří s tím nemají konkrétní zkušenosti, abyste třeba popsali, kde začít, nebo abyste třeba poslali webovou stránku, kde třeba začít i třeba u nějakého aktivního učitele. Jinak jsem si všimla, že do fora přibyla vlastně možnost stažení si této prezentace. Všechny odkazy tam samozřejmě uvidíte. Nevím, jestli v tom PDFku budou úplně aktivní, ale to vlastně úplně nevadí. Nejsou tak složité, aby se s nimi nedalo pracovat. Tak. Odkazy fungují. No vidíte to. No tak to je úplně, to je snad skvělá zpráva. První v tomto večeru. Super.
To je možná fajn, já jsem to představovala možná tady pro ty, kteří nikdy nepracovali s těmi prostředími, tak poradím, že já už jsem vedla jeden webinář, který se jmenoval Rozvoj algoritmického myšlení. Je k dispozici právě díky tomu, když se dostanete na webovou stránku třeba projektu SIPO a kliknete na webináře, tak tam byste mohli vidět právě, jakými způsoby snadno a od začátku se dá rozvíjet algoritmické myšlení v hodinách. Je tam ukázaná hodina kódu, jsou tam ukázané třeba i další možnosti, takže to by se vám také možná mohlo hodit a mohli byste třeba využít i tuto možnost. Prosím, pokračujte. To je samozřejmě všechno na pokračování. Ano, obě dvě ta prostředí jsou intuitivní a hlavně by měla podporovat i kreativitu toho dítěte, čehož já se fakt cením, protože je vidět na tom, že si opravdu vyhráli i s tím, že to není jenom o tom programování, není o to udělat z dětí prostě programátory, ale je naučit i tu druhou stránku a vlastně i svým způsobem myslet. Takže děkuju za ten příspěvek. Jedinou věc, kterou jsem možná už zmínila i v předchozím nějakém svém webináři, tak je to, že ten rozvoj toho informatického myšlení je skvělý pro ty děti, že si každé může najít svůj směr. Ale je trošku nebezpečí pro učitele, že se musí naučit hledat chyby v těch ostatních kódech a zpracování, což může být někdy pro toho učitele náročné. Já vám moc děkuju za vaše reakce, že byste rádi i ty webináře, které by byly pro ty úplně začátečníky i pro ty pokročilé. Snažila jsem se udělat takový střed, aby i ti, co jsou pokročilí, tak si z toho webináře mohli něco vzít, aby ti, kteří jsou třeba na začátku, tak aby se mohli na něco podívat. Za mě je to tedy už úplně všechno. Pokud ještě narazím na nějaký dotaz, tak ho určitě ráda zodpovím. A já vám za sebe přeju krásný večer, dobrou noc a hlavně hodně zdraví. Naschledanou.